Kdo by to byl čekal, že ačkoliv jsme minule strávili víc jak půl hodinu chlastáním, kecáním a připravováním na odčarování Umy, tak jsme se stejně k tomu samotnému skurvenému zlomení kletby nedostali. Každopádně zdravím u 80. části naší Let's Play série na hru Zaklínač 3 Divoký hon. Opravdu díky moc za všechnu vaši obrovskou podporu a nebudu to tady nijak dál zdržovat. Minule jsme si těch dialogů užili až možná trošičku moc a taky nějakého toho samozřejmě odhalování a převlíkání se do ženských šatů, ale ono to není zase tak divný, protože upřímně každý se občas potřebuje trošku cítit jako ženská, že jo, chlapi? Ne? Nikdo? OK. Tak dobře, v tom případě tady radši umícháme ten elixír trav, který potřebujeme. Kurva, nemám zase tu alchymii, já jsem to přeskočil, že jo? Ne, nepřeskočil? A tady je alchymie. Mělo by to být až úplně dole, protože tam jsou vždycky příběhové věci. Paráda, odvary trav. Tak, co k tomu potřebujeme? Posed bílý, vidlohoní mícha, jitrocel, kořen mandragory, jedová žláza mantikory a jazyk albínské bruxy. Kurva, na výrobu jednoho zaklínače teda... To rozhodně není tak, že si dojdete natrhat něco do zahrádky. Tak, ale myslím, že by to mělo teda stačit na to, co potřebujeme. Mixtury gotové. Narzędzia też. Dobře. Vesemír. Wyciąg z hako roślin na uśmierzenie bólu. Wiem. Robiłem to już. Eskel. Otwórz mu żyły i wstaw kaniule. A ty, Geralt, ustaw eliksiry w podajnikach. Gotowe. To otwieraj zawory. Kolejność dowolna. Na pořadí nesejde, ale stejně mi daj tady možnost si vybrat. To je hrozný. To je schválně, abych se cítil zodpovědně za tu bolest, která teďko přijde. Sorry, Umo, ale začneme. Środek znieczulający zadziałał? Gdyby nie zadziałał, ból doprowadziłby do szoku i śmierci. Czyli wszystko w porządku? Nie, ale w normie. Podaj następny eliksir. Miałem nadzieję, że już nigdy nie będę musiał tego oglądać. To po co zachowałeś ten stół, co? Geralt, następny eliksir. Co teraz? Teraz wystarczy czekać, aż eliksiry zrobią swoje. Co może zająć całą dobę, albo i dłużej. Wy możecie po prostu czekać, zgadza się. Ale ja muszę utrzymać zaklęcie stabilizujące. Organizm Umy nie jest tak plastyczny jak ciało chłopca, więc bez tego by... Eskel, przepraszam. Czy mógłbyś... Pójść po szmaty się robi. Nie wierzę, że to robimy. Ścieramy żygi z podłogi? Nie. Próbę. Jeśli to jest Ciri... Jeśli to zniszczy jej organizm albo pozbawi uczuć, myślałeś o tym? Yennefer wie, co robi. To na pewno. Ale czy my wiemy to, co ona? Mówiła ci, jaka jest szansa, że to się uda? Panowie, podłoga czystsza nie będzie. A mnie też trzeba wytrzeć. Geralt, może lepiej, żebyś ty... Daj spokój, Eskel. Nie ugryzę cię. No chodź.
normalne? Tak. Ciało Umy rozpada się od środka. Kiedy to się skończy, trzeba je na nowo uformować. Albo umrze. W waszym przypadku podawało się mutageny, ale my użyjemy zaklęcia. Ej, Jen, przysypiasz. Co? Nie, wcale nie. Wcale tak. To zrób coś, żebym nie przesypiała. Nie wiem, opowiedz mi coś. Znasz tę historię, jak byłem z Ciri na łyżwach? Nie, nie przypominam sobie. To było tej zimy, kiedy tu trenowała. Ciri narzekała, że jestem zbyt surowym nauczycielem. Oczywiście ją zbyłem. Wtedy poprosiła, żebyśmy poszli na łyżwy. Niezbyt mi się chciało, nigdy nie jeździłem, ale nalegała. Jak tylko wyszliśmy na lód, zaczęła śmigać wokół mnie i krzyczeć. Nie tak, nogi, na przemian, przekładanka, źle, tyłem łyżwy, hamuj, nie pługiem. A już nigdy jej nie... Obudził się. Pora zdjąć klątwę. Szybko. Przygotuj filakterium. Kaniatat. Nevit. Sevir. Koal. Arriva. Endir. Nie, nie! Nie pozwolę na to! Geralt, żółty flakon, w mojej torbie. Cicho! Słuchaj. Koal. Koal. Kaniatat. Nevit Sevir. Koal, koal, kaniatat. Nevit. Arriva. Endir. Geralt, otwórz filakterium. Kaniatat. Avalach, znasz go? Elf NL wiedzący. Gdzie jest Ciri? Ukryta wyspa mgieł. Ale nie jest... Nie jest tam bezpieczna. Dziki Gon. Czego Gon chce od Ciri? Jej krwi. Starszej krwi. Żeby otworzyć bramy. Nie możemy... Nie możemy do tego dopuścić. Gdzie jest ta wyspa mgieł? Wszędzie. I nigdzie. Słuchaj, nawiedzący. Nie odczarowaliśmy cię, żeby się bawić w szarady, więc... Brevein Arveinziren. Naskeline. Płyń za nim. We mgłę. Śpiesz. Śpiesz się. Próbowałem ją chronić, ale klątwa. Gon nie znalazł wyspy. Jeszcze kwestia czasu. Ale poza wyspą zwietrzy trop. Od razu. Geralt, dość. On jest cały czas o krok od śmierci. Wyjdzie z tego? Nie wiem. Jak widziałeś, nie wszystko poszło zgodnie z planem. Odczarowałam go, ale... Próba zniszczyła jego organizm. Gwałtowne skurcze palców, brak reakcji źrenicy na światło.
Widziałem to już wiele razy. Zbyt wiele. Toksyny trwale uszkodziły jego system nerwowy. Nawet jeśli się wyliże, to... rozumiecie. Jadę po Ciri. Chwila. Nie uważasz, że jesteś na winny odpowiedzi? Skąd znasz tego Avalacha? Co Ciri z nim robiła? Yennefer wam wyjaśni. Dość powiedzieć, że powinniście mieć go na oku. To nie jest przyjaciel. Może nie, ale skoro Ciri mu zaufała, to i my powinniśmy potraktować jego słowa poważnie. Słyszałeś, co powiedział. Kiedy zabierzesz Ciri z tej wyspy mgieł, Gon podejmie jej trop. I co wtedy? Co sugerujesz? Ciri nie może uciekać w nieskończoność. W końcu powinie jej się noga, a drugiej szansy nie dostanie. Czas, żebyśmy ze zwierzyny stali się łowcą. Jak Geralt odnajdzie Ciri, przyjedzie tu, a Gon za nim. Będą myśleć, że nas zaskoczą i srogo się zawiodą. Wydamy im bitwę w 5 osób? W sypiącym się zamku? A mamy inne wyjście? Poza odsuwaniem czegoś, co i tak jest nieuniknione. Przystojniak mógłby ściągnąć jeszcze parę osób, które potrafią robić miecze. Albo magię. Dobrze. Sprowadzę tu Ciri i sprzymierzeńców. Jest parę osób, u których mam dług wdzięczności. Jakieś fajne dziewczyny? Same. A wy co będziecie robić? Zajmę się Avalachem. Bez magicznej opieki umrze na pewno. Ze mną ma szansę. Niewielką, ale zawsze. A my z chłopakami naradzimy się, jak powitać nieproszonych gości. Dobra, czas się zbierać. Powodzenia. I pozdrów od nas Jaskółeczkę. Wracaj szybko, Geralt. No do prdele! Tohle bylo pěkně brutální, ale podařilo se víceméně. Jestli to tady pan Avalach přežije nebo ne, to je otázka, kterou samozřejmě nyní můžeme označit jako sekundární, protože důležitější teďko bude najít samozřejmě Cyrilu, ale ještě předtím složit menší armádičku, protože budeme potřebovat každýho. Budeme potřebovat každýho, kdo by nám mohl pomoct v tomhletom. Takže to vlastně znamená, že my budeme muset sehnat postavy, které nám teďko budou moct pomoct. Jakmile vytáhneme Ciri z toho ostrova Mlh, tak potom se strhne opravdový shitfest a budeme muset bojovat proti divokýmu honu přímo tady na pevnosti Kaer Morhen, což je hlavní příběhová událost. Bude to brutální bitva. Je to něco jako když v Mass Effectu na konci třetího dílu jste skládali vlastně armádu, abyste se mohli postavit proti Reaperům. Tak tohle to bude podobný. Akorát, že nebude to taková armáda, bude to taková menší skupina výjimečných. Nicméně, je tady dokonce i achievement za to, když máte úplně, když se vám podaří sehnat úplně všechny, který vlastně můžou. A to by měla mít, měla by to být Keira, měla by to být Roche, měl by to být Leto, měl by to být Hjalmar, takže se na to podíváme. A já si myslím, že na tenhle ten průchod, na mojí Let's Play sérii, bych mohl mít ten plný počet, protože Zoltán, Dijkstra, Roche, OK, ale s Dijkstrou mi to pravděpodobně nevyjde, kvůli tomu, že jsme tam posrali ten jeho poklad. I když... No, uvidíme. Každopádně, Ceres, OK, Krach, ano, Myšilov, ty by určitě všichni měli přijít. A Emir, no, tak tam to je trošičku už jinačí, ale počkej, kde máme toho? Kde je Leto? Leto by měl taky přijet. Leto říkal, že vlastně přijede, tak jako tak, stejně jako Keira, takže tyhle ty dva už máme zajištěný. Ale myslím si, že to asi nebudu mít ten achievement, protože já myslím, že Dijkstra mi to odmítne kvůli tomu, co se stalo v tom Novigradu, ale nejsem si jistý. Ceres přijede určitě, místo Kracha by měl dorazit Hjalmar, možná, s Myšilovem nevím, a Emir. No, Emir samotný asi těžko sem potáhne svou hnusnou císařskou prdel, speciálně po tom, co jsem mu vyloženě nachcal do obliče přímo při audienci, na kterou mě musel ještě dotáhnout, ale dobře. Takže teďko musíme teda složit armádu a uvidíme, takže začneme teda v Novigradu. Odčarování u mě nebylo latvé, ale...
ale powiodło się dzięki połączonym wysiłkom Yennefer i wszystkich Wiedźminów. Okazało się, że najbrzydszy człowiek na świecie wcale nie jest człowiekiem, lecz owym elfim czarodziejem, który towarzyszył Ciri w ucieczce przed Dzikim Gonem. Avalach, bo pod takim mianem był znany, zdradził Geraltowi, że Ciri przebywa w ukryciu na wyspie Mgieł. Tak teda můžeme začít. Začneme s tím Dijkstrou, protože já jsem si skoro jistý, že mi to určitě odmítne, ale já myslím, že jeho na ten achievement nepotřebujeme. Ono, abyste věděli, tak není potřeba jich mít co nejvíc, akorát to potom bude jednodušší ta obrana toho Kaer Morhen samozřejmě, ale nemá to přímý dopad na to, jak se to vyvine, takže prakticky já bych to chtěl jenom, abych zjistil, jestli budu mít ten achievement, ale to je vlastně prakticky celý, ale bude to cool, když jich tam bude co nejvíc, protože to bude takový zajímavý setkání. Budete si moc pokecat s každým, takže máš tak. Mám, čego chceš? Já mám wątpliwości, či se do ciebie zwrócić. Ale co tam? Potřebuje pomocy. O, ty potřebuješ mojej pomocy? A to ciekawe. Mów. Wiem, że niedługo Dziki Gon zaatakuje Kaer Morhen. Szukam osób i środków, które pomogą nam się obronić. Dziki Gon? No, nie mów mi, że wierzysz w te brednie. To nie brednie. Przekonałem się o tym dość boleśnie na własnej skórze. Wybacz, ale mam teraz własne problemy. Ciągle nie odzyskałem mojej zguby, a twoja pomoc zdała się psu na budę. Nie jestem ci nic winien. No dobrze, tak hej, aspoňśmy się zeptali, że jo. Tak, eunuchu. Żeby mój stary był taki odważny jak ty. Co to kurwa? Ne, moment, teďko ne, nesmím se teďko soustředit na štětky, teďko tam je něco mnohem důležitějšího. A navíc, čím rychlejc oběhneme tadyhle tu bandu, tak tím rychlejc se uvidíme s Cyrillou. Ale pravděpodobně to stejně bude až v příštím díle, no určitě to bude až v příštím díle, protože to je trošičku samozřejmě jako všechno v třetím zaklínači. Věc na trochu delší cestování, nějaký ty skriptíky, nějaký ty dialogy. S kým jsem ještě, jo vlastně Zoltán je tady přímo v Novigradu. Jsem chtěl už letět za Zoltánem, tak ještě nejdřív za toho, teda za Rošem, nejdřív za Zoltánem, za tím starým trpasličím ohařem. Protože potřebujeme, ne ohařem do píči, co to kecám, ogarem, do prdele vole. Vážně, ty trpaslíci a vždycky ty jejich keci a podobně, to je opravdu, ty titulky, to se čte jedna radost, opravdu. To je takový to, no. Máme tu silnicu, my a moju Kogari, půjdeme a helfneme Geraltovi. Zdraje tvojego syna, jo! Zoltán? No? Vím, kde jest ti. No to co tu ještě robíme? Jeďme po ňou. Já pojadę, dla ciebie mám inne zadanie. Chcę, żebyś wyruszył do Kaer Morhen. Tam przywiozę Ciri. Niedługo potem możemy się spodziewać ataku Dzikiego Gonu i twój topór bardzo by nam się przydał. Możesz liczyć na mnie i na mój topór. Dzięki, widzimy się na miejscu. Vesemir, Espel i Lambert już tam są. Parádička, takhle to má do prdele vypadat samozřejmě. Žádný dlouhý přesvědčování, hnedka je to jasný. Tak, já budu potřebovat jenom rozcestník, ať tam nemusíme, jo, tady je hnedka brána. Ať tam nemusíme se táhnout takovouhle cestu, ať to máme co nejrychleji pozbíraný tadyhle co nejvíc spojenců, co můžem. Máme teda Kejru, máme Leta, máme Zoltana. Budeme mít teďko ještě Roše, protože Rošovi jsme pomohli s tou jeho ves, jak tam chtěla ubránit ty vesničany. Tak tam jsme šli proti těm Nilfgaardianům, takže by to teďko měla být službička za službičku. A Roš i spolu s ves by měli přijet, aspoň teda doufám, jestli si to pamatuju správně. A je, drž hubu, já tady jsem teďko v trošku důležitější zprávě. Tak. Geralt z Rivi, cały i zdrowy. Potřebuje twojej pomocy w Kaer Morhen. Przywiozę tam Ciri, a Dziki Gon zjawi się pewnie niedługo potem. Nie odwróciłeś się ode mnie, gdy byłem w potrzebie i zamierzam odpłacić się tym samym. Dzięki. Twoje umiejętności bardzo nam się przydadzą. Zastanowię się, czy brać ze sobą Ves. W każdym razie do zobaczenia w Kaer Morhen. No, to bychom měli, takže tohle z toho vyšlo taky dobře. To jsem rád, to jsem moc rád. Tak, co ještě teďko potřebujeme domů? Jo, já jsem úplně zapomněl
zmínit, kdo je vlastně do prdele ten Avalach, že jo? Kurva, my ho tam odčarujeme. A teď jedí, jakoby Geralt akorát řekne, že ho zná, že to není přítel. A já jsem vůbec k tomu nic neřekl. Tak moment, tak teďko budeme cestovat, takže zrovna něco málo k Avalachovi. Ono se to všechno vysvětlí samozřejmě dál v příběhu hlavním, ale... Avalach je postava, je to vlastně starý elfí vědoucí, nebo jak to bylo tady v tom překladu, který se objevil v posledních dvou knížkách, což znamená, objevil se ve věži Vlaštovky a v Paní jezera. A je to postava, já bych nechtěl spoilerovat ty knížky, o co tam přesně jde, ale jak říkal Geralt, je to někdo, kdo rozhodně se nedá brát jako přítel, ale je to někdo, kdo rozhodně hodně ví a zajímá se o ten samotný divoký hon, o Cyrilu a je na to docela hodně napojený, speciálně tedy v téhle třetí hře. Myslím, že není zatím potřeba víc říkat, protože on... Ta jeho postava se tady rozvine tak nějak sama a všechny vaše otázky budou zodpovězeny na to. Zatím ho berte jako novou postavu, se kterou už ale Geralt, Ciri i ostatní mají určitou historii. Vaša cesarská mošť. Wiedźminie, co cię sprowadza? Udało mi się ustalić, gdzie jest Ciri. Nareszcie. Już zaczynałem wątpić, czy dobrze zrobiłem zwracając się do ciebie. Przywieź ją niezwłocznie. Ścigają dziki gon. Bezpieczna będzie tylko w Kermoren. To nie była propozycja, tylko polecenie. Potrafię bronić własnej córki. Nie wątpię, gdyby chodziło o zwykłych wrogów, ale dziki gon to co innego. Wydanie mu bitwy tutaj naraziłoby całą Wizimę. Setki niewinnych istnień. Kermoren jest na odludziu. I tam twoje wojsko bardziej by nam pomogło. Zgoda. Poślę z tobą chorągiew, ale mam warunek. Dowodził będzie generał Vorhis. Nie mogę się na to zgodzić. A ja nie oddam wojska pod dowództwo Wiedźminowi. W takim razie zdaje się, że nie dojdziemy do porozumienia. Wybacz, wasza wysokość, że zająłem twój czas. Przyprowadź mi Ciri. Tak. O ile się zgodzi. O, vážně skvělý. Tohle upřímně mi přijde jako píčovina. Jako tady opravdu mám rád třetího Zaklínače, líbí se mi ten příběh a myslím si, že na to, jaký si vzali obrovský kus práce, kus celého toho příběhu, postavy z knížek Yennefer, Ciri, který vůbec nebyly v předchozích hrách. Tak tohle třeba konkrétně ten Emir, s tím nejsem třeba jakoby vážně moc spokojený a tohle je taková kokotina. Tohle je taková píčovina, že já to teď vysvětlím jenom za moment, jak rychle já stejně nastavím to cestování. Koho potřebujeme? Potřebujeme na Caer Trolde, protože tam bude Hjalmar, takže tak. Ale tohle je taková kokotina, protože Emir chce do prdele Ciri, tak on jí chce tak strašně moc. A tady najednou mi to úplně uprdele. Co mohl udělat by bylo, že by tady mohl klidně, já nevím, zavřít teďko Zaklínače do té doby, dokud kdyby mu neřekl, kde přesně je. Ale ne, on ho nechá odejít. OK, ale nabídne mu, že tam prostě teda v Caer Morhen ubrání proti divokýmu honu. Sám Emir ví, jaký divoký hon je obrovský nebezpečí. A tak nabídne celou Korouhev, jasný, v pohodě. A že ji povede teda generál, jasně, nějaký ten, se kterým jsme se už předtím viděli, ale generál s tím nesouhlasí. A prostě si řeknou, tak super no, tak nebudeme souhlasit. A Emir prostě ho nechá odejít a prostě, jo dobře, hele, Zaklínači, OK, tak hele, nech si tam, ať přitání si Ciri na Caer Morhen, je dost možný, no je vysoce pravděpodobný, že když tam budeš mít asi tak 10 lidí, kteří budou bojovat proti celému divokýmu honu, který ještě nikdo nikdy neporazil, tak všichni umřou, včetně mojí dcery, která samozřejmě je dítě proroctví a umí cestovat mezi časem a prostorem, ale hej, mě to nějak extra nesere, že jo, žádný jako hej, business samozřejmě. Já tohle do prdele nechápu. Tohle to prostě mi neleze do hlavy. Tohle to bylo udělané tak nějak... Jo, ten hlavní příběh v tom třetím Zaklínači, tam... To je taková ta věc, jakoby, že...
Když děláte recenzi na třetího Zaklínače, já jsem o tom mluvil už několikrát, tak ta hra samotná, jako jestli ji koupit nebo nekoupit, do prdele, to je absolutně bez rozmyšlení, samozřejmě, je to vynikající hra. Ale v rámci vlastně toho fanouškovství, v rámci té série herní i knižní, tam jsou potom ty nároky na tu třetí hru tak kurevsky vysoký, že každý detail vás může nasrat, speciálně, když je to něco takhle jakoby stupidního, nebo prostě neúplně dořešenýho, odfláknutýho a... Je to potom prostě jednoduše, ne zklamání, to vůbec ne, ale jsou to taky drobnosti, které prostě to nebylo úplně totálně vyřešený do detailu, ale vás to nasere, protože tu značku a tu sérii máte tak kurevsky rádi. Povím ti, Geralt, že po tom, jak wspólnie s Hjalmarem pokonaliście lodowego giganta, jesteś dla mnie jak jeden z nas. Wyglądam na mieszkańca Skellige? Masz serce, Ankreid. To dość delikatna sprawa. Chcę cię prosić o wielką przysługę. Mów, przyjacielu. Wiem, gdzie jest Ciri, ale wiem też, że kiedy do niej dotrę, Dziki Gon natychmiast się o tym dowie. Będą nas ścigać, zaatakują nas, a my będziemy musieli odpowiedzieć siłą. Mogę na ciebie liczyć? Najpierw czarni, teraz upiory. Cóż to robić? Przywieź ją tutaj, a wydamy im bitwę. Nie mogę narażać twoich ludzi. W grę wchodzi tylko Kaer Morhen. Kaer Morhen jest setki mil stąd. Przeprawa wojska zajęłaby tygodnie. Nie mówiąc już o tym, że odsłoniłbym wyspy na ciosy Nilfgaardu. Geralt, wybacz, ale nie mogę tego zrobić. Rozumiem. W takim razie nie zabieram ci czasu. Bywaj. Zaczekaj! Nie zostawię cię tak całkiem bez pomocy. Chodź ze mną. Piękna robota, masz zdolnego kowala. Nie ja, król Erlend Ankreid. Erlend Kamienna Pięść? Czyli to jest ostrze zimy? Myślałem, że nie istnieje. Kuty w Mahakamie, hartowany w smoczym ogniu, należał do rodu Ankreid od stuleci. A teraz należy do ciebie. Dzięki. Wiem, że to dla ciebie niełatwe i tym bardziej doceniam. Niech ci dobrze służy. Poślij te upiory tam, skąd przybyły. Taki mam zamiar. Bywaj. Oh yeah! Dostali jsme ostří zimy, to mě poser. Tak, teďko samozřejmě, ale musíme zkontrolovat, jestli ve skutečnosti vůbec dobrý je. Jo, legendární zbraň po stovky let předávaná, kalená dračím ohněm. Papa, nebudu ho vůbec potřebovat, dobře, okej, prodáme ho. Tady Krachan Krejt, já to prodám tady obchodníkovi přímo v jeho sídle tady, takže když to bude chtít odkoupit, tak nebude problém. Tohle je vždycky tak vtipný, jakoby už jsou na to různý i takový ty obrázky všude na Redditu a takových těch klasických herních fórech a různých dalších zábavných stránkách, jak tam po každý Geralt dostane nějakou super epickou zbraň, že jo, takový ty záležitosti, jak tady prostě meč, který se podával po celý staletí, taková legendární čepel, a co vy s ní potom uděláte, střelíte to tam během chvílky, počkej moment, kudy já chci? Moment, do piče, já se potřebuji dostat, ale kudy se tam šlo, já jsem to zapomněl. Ne, to musím tady ještě pristajit z toho sálu. Já teď hledám, kudy se jde k Cerys, já jsem to trošku zapomněl, protože tady někde musí být schody nahoru, ale ty by měly být tady. Někde. Počkat vteřinku. Tohle není ono, tady tohle by mělo být, že? Jo, tady je to, co potřebuju. Tak, teďko ještě jedna pokec s královnou. Přece jenom, jako hej, ty jsme pomohli opravdu hodně, jak Hjalmarovi taky, takže tady bych rozhodně nějakou podporu měl dostat. Vaša królewska mość, czy zechcesz zamienić ze mną słowo? Geralt, daj spokój. Jestem tą samą dziewczyną, co wcześniej. Poza tytułem nic się nie zmieniło. Mam delikatną sprawę. Chcę cię prosić o pomoc. O co chodzi? Krach wspomniał ci o Ciri, prawda? Znalazłeś ją? Jeszcze nie, ale jestem o krok. Problem w tym, że gdy ją znajdę,
Dziki Gon może nas szybko namierzyć. Dlatego chcę z nią pojechać do Kaer Morhen i tam wydać im bitwę. Szukam sojuszników. Ja nie mogę teraz opuścić wysp, ale dam ci mojego najlepszego wojownika. Hjalmara. Zgodzi się? O, na pewno. I jeszcze ucieszy. Przecież go znasz. Fakt. Dziękuję. Mam nadzieję, że przyda wam się jego pomoc. Powodzenia. Oho, parádička, samozřejmě, místo Ceres dostanu neřízenou střelu Hjalmara. Ha, jsem si přesně přál. Tak, kde je to hovado? Počkej, kde to skurva? Jo, počkej, musí být. Jo, tady ho máme. Co tam, Geralt? Dziki Gon szykuje się do ataku na Kaer Morhen. Potrzebuje twojej pomocy. Upiory zaatakują wasze wiedźmińskie siedliszcze? Jesteś przyjacielem mego rodu i nie mogę ci odmówić. Szczególnie, że jeszcze żaden Ancraid nie wsławił się walką z takim nieprzyjacielem. Wyruszam natychmiast. Dzięki. Nie zapomnę ci tego. Přesně tak, pane Hjalmar. Nikdo ještě nemohl tady stají vlastně ze Skellige, ještě nikdo neměl čest tady s divokým honem, že by spolu si mohli zabojovat. Takže Hjalmare, jestli se králi divokýmu honu vysereš na stůl, tak budeš bůh tady na Skellige. Tak, to bychom měli, koho ještě potřebujeme, Myšilova. No, Myšilov, tomu jsme, no, já úplně ne, ale Yennefer muž má znula tu uroborovou masku, takže to je trošku problém a nevím, jestli se mu samotnému bude chtít, ale za pokus to stojí, protože Cyrillu přece jenom zná velice dobře, takže by asi bylo rozhodně cool, kdyby, ty ale, Myšilov? To si teď upřímně nepamatuju. Hm, no to je jedno, samozřejmě se zeptáme, že jo? Kde pak ho máme? My ho máme... Jo, tady ve spod, v sídle druidů, samozřejmě. Ještě je tady spolu s tím... Kde to doprdele je ten vchod do toho? Já to nikdy nemůžu najít, protože oni to mají... Ne, to je na druhé straně, že jo? A... Tady ještě někde musí být i vlastně ten... A tady to je. I ten druid, který jsme minule tak trošku prankovali. Tak... Můžeme porozmávět? Dziki Gon niedługo zaatakuje Kaer Morhen. Potrzebuje twojej pomocy. Dziki Gon? Jesteś tego pewien? Czyli znalazłeś Ciri? Wiem, gdzie jej szukać. I wiem, że gdy ją znajdę, Dziki Gon natychmiast się o tym dowie. Rozumiem. Zaraz zacznę się pakować i najdalej jutro ruszam w drogę. Dziękuję. Nie masz za co. Wychowywałem tę dziewczynę i nadal jestem za nią odpowiedzialny. Do zobaczenia w Kaer Morhen. Pěkný. A, moment, plná posádka, achievement odemčen, vpravo dole to mám. Jo, tak ho máme ten achievement. To znamená, že tam opravdu máme všechny, který můžeme mít na tu obranu. To je cool, takže jsme to udělali správně. Dijkstra teda, ten se na vás vysere v jakýmkoliv případě, protože tam ten jeho poklad s tím to prostě nejde udělat jinak v tom hlavním, v té hlavní dějové lince Striss. No takže teďko, co my potřebujeme... Ale samozřejmě to uděláme hnedka v příští epizodě, protože tady to pro dnešek zapíchneme. Nastoupíme na loď a pojedeme... Počkej moment, kam my to chceme? My myslím, mělo by to být... To je maják, ale my chceme semhle. A jihlec bude totiž, pokud vím, tak tohle to bude věž. A když ji tady proplujeme spodem, tak se potom dostaneme na to místo, kde nám to napíše ten magický nápis. Pokud projdete, pokud tady odkliknete OK, tak se dostanete do části příběhu, ze který už nebude návratu. Tak jo, dobře, OK. Každopádně, tohle bude pro dnešek všechno, protože, jak říkám, příště to budeme mít naloženo jako svině, ale v příští epizodě určitě stihneme najít tu Ciri. Jo, určitě by. A přitáhneme ji zpátky na Kaer Morhen, na tu velkou obranu, která zabere... pravděpodobně celou další epizodu, takže jo, bude to docela náser a doufám, že jsme na to připraveni. Já tady ještě jenom rychle sjedu vedlejší úkoly. Ocelový pěstí můžeme udělat potom, to není nic, co by to, věž z čistého nebe taky není problém, pak už je to jenom samej Gwent a zakázky tady máme jenom tyhle ty dvě a to nebude vadit, že teďko se nalevlujeme jako svině na tom hlavním příběhu. No, takže v tom případě ideální. V tom případě kurevsky ideální, všechno je připravený a hnedka v příští epizodě teda uvidíte Cyrillu. Nebo respektive Geralt si uvidí s Cyrillou poprvé po těch letech naživo. Takže, hej,
Jsem natěšený, ačkoliv to uvidím už po druhý, nebo no, možná už po třetí, protože ta závislárna jménem Zaklínač je trošku silná, ale i tak jsem natěšený, protože jsou to epický momenty tak jako tak. Nicméně díky moc, vpravo nahoře jako vždycky máte Zaklínač 3, divoký hon, playlist tlačítko, tam najdete všechny epizody celý týhle Let's Play série, od začátku až do konce dohranou celou hru, všechny vedlejšáky, hlavní úkoly a na co jsem prostě narazil. V popisku pod videem hnedka nahoře je odkaz na herní obchod X-Zone, tam můžete pořídit jakýkoliv hry, jak na PCčko a na konzole, když to uděláte přes ten link, tak já z toho vždycky mám pár procent provizi, takže díky moc, je to velká podpora pro mě a umožňuje mi to pokrýt nějaký náklady další, takže díky moc. A ještě v popisku je i facebooková stránka, která samozřejmě slouží, pokud tam hodíte palec, na informace, videa a upozornění na livestreamy a všechno, co se točí okolo kanálu. Takže díky moc, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado. V příští epizodě to vypukne a do té doby nazdár!